Letošní rok 2022 jsme začali rozhovory s řediteli škol a pokračujeme v tom i s ředitelkou mateřské školy Úpice, paní Zvelebilovou. Jak se vám podařil minulý rok? Minulý rok, jako ve všech školách i ve společnosti, vlastně byl ovlivněn covidem, takže jsme se s tím potýkali celý školní rok, ale myslím si, že jsme to zdárně ustáli i distanční výuku, kterou vlastně mateřská škola musela na jaře provozovat. A jak teda nástup letošního roku? Letošní nástup vlastně byl ve stejném takovém scénáři jako loňský rok, protože taky nás ohrožuje ten covid pořád, ale myslím si, že se nám to daří a i děti, i učitelé jsou spokojeni. Možná jenom krátce se vrátím k tomu, děláte testy? My ve školce netestujeme, testují se pouze zaměstnanci a děti se netestovaly ani v loňském roce. A s nemocností to je jak? S nemocností to máme pořád takové jako ano, ne, čekáme, jestli něco přijde nebo ne, většinou se nám to daří vykrýt, takže nemusíme zavírat. Vrátil bych se k dětem, kolik dětí vůbec máte ve školkách? Ve školkách máme teďka tak kolem 150 dětí, i v loňském roce jsme měli, je to díky novému financování, nemusíme už hnát počty dětí víc než na 20 na třídu. Říkám ve školkách, proč říkám ve školkách, vysvětlíte? No ve školkách samozřejmě, protože mateřská škola Úpice má dvě budovy, mateřskou školu Jaromír a mateřskou školu na Veselce. A jak je to s personálem? Personálu máme docela hodně, už nás je 32 vlastně celkově, máme 16 učitelek, 5 asistentů pedagoga a 11 provozních. A zázemí? Na to máme provozní personál a v letošním roce díky městu po dohodě s ním už jsme vyzískali i školníka, který vlastně teďka pro obě dvě budovy zpracovává nebo dělá drobné údržbářské práce. Takže to pro vás bude trochu jednodušší. Doufáme. A jak je to s akcemi pro děti v letošním roce? V letošním roce už máme více akcí, než bylo loni. Loni samozřejmě jsme nemohli jezdit lyžovat, plavat, bruslit, což už letos můžeme. A doufáme, že to taky bude dál a že budeme moct konat i akce, které máme na plánu. Takže probíhají i výcviky jak v plavání, tak v lyžování. Ano, probíhají, teďka právě jezdí děti bruslit. Hodně se hovoří o pohybu dětí. Chodíte ven nebo jak to máte nastavené? Ven chodíme každý den, i když mírně prší nebo není velký mráz, takže jsou děti venku ráno i odpoledne, pokud to jde. A přece jenom pohyb je potřeba. Jaké máte zázemí vedle školky nebo u školky? V mateřské škole na Veselce, jak víte, tak je relativně nová ta školní zahrada a teď letošní rok se podařilo dosáhnout na dotace díky městu, zřizovateli a místní akční skupině Jestřebí hory a od 1. dubna začne probíhat rekonstrukce celé nové školní zahrady u mateřské školy Jaromír. Co tam budete všechno instalovat? No, je to podle projektu, bude to kompletně úplně celá zahrada, vlastně i kolem celé budovy. Budou tam dětské zahrádky udělané, bude tam vlastně udělaná dráha pro koloběžky, pak samozřejmě nějaké lezecké prvky, pískoviště, kolotoč. Mm-hmm. Takže možná i takové dopravní hřiště, aby se... Relativně tak trošku malé dopravní hřiště. Možná bych se vrátil ještě k některým akcím, které tradičně děláte a které se vám opravdu daří. No většinou asi máte na mysli naši akademii školní a ples, který pořádáme pro rodiče dětí, vlastně, aby se děti taky naučili kulturně trošku chovat. Samozřejmě loni jsme neměli tu příležitost, letos jsme si to zatím taky nedovolili začít plánovat, takže doufáme, že příští rok už je dopadne, bude vše tak, jak má být a pustíme se do toho. Takže v letošním roce akademie asi nebude? V letošním roce akademie opravdu nebude, protože i ten počet dětí, co chodí do školky, abychom mohli něco připravit, je relativně malý. Ale přece jenom některé dovednosti dětí předvádíte ve školce. Nejenom ve školce, to my samozřejmě navštěvujeme i tady Beránek, chodíme se zaspívat seniorům nebo chodíme vlastně i na jiné akce, které ve spolupráci třeba s Maskou konáme se studentským parlamentem. Slyšel jsem, že máte jakési šablony. Ano, šablony, to je vlastně operační program ministerstva školství, který vlastně pomáhá školám i školkám v tom, aby mohli pro děti uskutečňovat nadstandardní třeba výuku. Výuku kde a za jakým účelem?
Ta výuka se může probíhat i mimo město, jsou to vlastně dotované výjezdy anebo návštěvy odborníků v mateřské škole, takže děti byly například zoologické, kde získali poznatky nové o divokých zvířatech, nebo byli v Tongu, kde si vlastně zase trošku procvičili celé tělo, to je vlastně takový zábavný park pro děti. Také byli na ekologickém kurzu, kdy si vyráběli svíčky, nebo si měli schůzku se skřítkem dýňáčkem, kde tvořili zase z dýní. Takže je to opravdu pro nás hodně dobrá podpora ze strany ministerstva. A do tohoto projektu přihlašují děti rodiče, a nebo je do toho projektu přihlašujete vy? Do toho projektu vlastně je přihlašujeme my jako škola ve spolupráci s naší manažerkou a vlastně máme tam určitou finanční podporu. Na tyto dva roky jsme získali přes 500 000. Tak já vám popřeju. A co vám daří nejenom kultura, ale i sport pro televizi ES Jaroslav Jebousek?